Dneska jsem udělal úplně ten největší push za celou dobu, co hraju Brawl Stars, a to právě za Spikea. Jestli chceš vidět, kam jsem se až dostal, tak se dodívej až do konce. Jdeme na to. Dneska si, hoši, opravdu dáme brutální push za Spikea. Já dám rovnou první hru, uvidíme, jak to půjde. Já bych za něj chtěl dát aspoň 20-25. Tohle je takový ten prvotní push za mě, úplně ideální. Teďka jsem si ho koupil v minulém videjku, které jste mohli vidět. A teď to bude hustý, kámo. Teď to bude hodně hustý. Já tady budu a budu tady hodně opatrně hrát. Na té pěce ještě ne tak úplně opatrně, ale později budu muset hrát hodně opatrně, protože na něho ještě nemám všechny upgrady, které bych na něm potřeboval, si myslím. To ten Frank vypadá, kámo, že je docela přísný, ale zkusíme ho zabít a máme ho super. Tak jo, doufám, že vyhrajeme. Máme už jenom 3 hráče. Já to tady zkusím takhle proskoumat, což je za mě úplně ideální scouting. Takhle tak za Spikea. Já tady vezmu celý ten střed. Zkusím tady zabít všechny, co jsou tady. A hop, hodím tady ultinu. Jo, super, mám to. Mám to. Zkusím tady rychle pošikanovat a myslím, že by to mohlo vyjít. Tak jo, hop, máme to super. Hnedka první win do tady tohle puše. A zatím to je dobrý, plus 10, máme 2 win streak. Tak jo, máme ho, ale kámo, tady do nás jdou a mám jenom 400 hápek. Oh, už jenom 35, kámo. Fú, musíme to hrát v klidu, hoši. Tak jo, máme tady někoho dalšího, tady máme dokonce 2 týpky, kámo. Ojojoj, tady to je docela intenzivní. A on mě tady vypleská, jo, takhle mi chceš říct. Tak to snad ne. Kámo, tak to snad ne. Zabil jsem ho. Showdown. Dobrý. Ajajaj, to jsem si docela nahrál, kámo. To jsem si docela nahrál. Kámo, to si děláš srandu, já to tady zkusím ještě takhle. Bude to? Jo, aha, jo, já ji můžu zhodit takhle z toho robota. OK, to se mi docela nelíbí, upřímně. Musím ji tady rovnou zabít a máme to, super. Tak jo, pokračujeme dál. Tady jsme úplně v prekérní situaci, kámo. To se mi vůbec nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Tak, zabili jsme ho hnedka, kámo, takhle ze startu, což je bomba. A hopa, no, tady máme Henka a ten Henk má, kámo, úplně obří bublinu. Tak jo, pojďme, zabijem Henka, musíme zabít toho Henka, kámo, prosím. Nice, zabili jsme ho, super. Tady máme Poco, ale Poco, kámo, je takový otravný. Chtěl bych ho zkusit co nejdřív zabít. Tak jo, pojď, to dáme, to dáme. Tak jo, dávám další ultinu. A myslím si, že to Poco zabijeme a máme to. Další win, krása. Další win do sbírky, plus 10, máme win streak 4. Já teďka zkusím rychle pušnout do 10 a pak se ozvu. Máme rank 10, teďka si dáme ještě pár her, abychom si dali rank 15. Moc lidí Spikea nehraje, což je pro mě výhoda, že jo, protože se aspoň tady nemusím bát, že by mě tady někdo šikanoval, stejně jako já šikanuju ostatní. Tak máme tady Nannyho, toho jsme zabili, super krása. Máme tady Gase, který ale dává docela damage, jsem si všiml. Tak jo, Gase zabijem. Máme tady ještě Jesse. To bychom si taky mohli zabít, jo. Ty brďo. Máme 5 boostů, ale Power Cubek 5, což je super. Už se zabijte, hoši, a já vás tady teďka pošlu. A ano, máme další výhru. Tady ta výhra nám zajistila plus 10, plus 3, takže za chvilku budeme 15. Já to rychle střihnu, vy to uvidíte rovnou, takže jdeme na to. Hoši, chybí mi poslední hra do ranku 15. Já myslím, že to zvládneme a že budeme potom hnedka na 20. Je to docela těžké, protože to Spikea ještě tak neovládám a myslím si, že mi chybí ještě hodně třeba ty gadgety, star power a podobně. Taky hodně věcí mi hraje proti mně, protože třeba nemám to točení těch kaktusů, co vyhazuju, jo, ale dá se to. Když to ze začátku zahraju trošku agresivněji a pak to hraju trošku uklidněně, tak je to už dobrý. Každopádně já myslím, že ojojoj. Zkusíme zabít možná oba dva. Kid je otravný, to je hrůza. Já jsem to věděl, sakra. Snad ho zabiju, pojď, mám ho, super. Fúha, máme ještě 4 broleři a já mám 5 power upů. To není to úplně nejlepší, jo, ale já myslím, že to stále není nic hrozného a máme tady Disco Stewa. Takže Stewa jsme taky zabili, akorát hoříme teďka, což je docela takové nešťastné. Máme proti sobě ještě 3 hráče, ale už nás dělí jenom kousek o to, abychom měli tier 15. Myslím si, že to bude hodně v pohodě. 25 dáme minimálně, to bez toho určitě nebude končit videjko. A tady máme jednoho týpka a tam máme druhého týpka, tady toho mima. Tady máme Spikeyče a Spikeyč asi padne hodně rychle, kámo. Dívej se na to, hop. Ale ten mim padne první, protože mě fakt naštval. Já mu tady ještě hodím tohle a máme to. Měli bychom mít teďka rank 15 nebo tier 15 a je to tam. Super, máme tier 15, my teďka půjdeme na 20, takže máme proti sobě už jenom Max, co má 11, kámo, tak to je hrůza. Tak to je hrůza, kámo. No nic, no. Ale i tak máme 20, takže si myslím, že to je dobrý. Když se podíváte, tak 20 je tady obhájená, takže super. A my teďka jdeme na 25. To je poslední dva. Musíme. Ne. Musíš dát. Ještě počkej na ten štít. A to dáš. Až budeš mít nový štít, tak to bude chill. Hezky. Nice.
Už jenom jednu hru, no. A mám to. Mám 744 pohárků. To musíme zahrát na save, no. Oni jsou tady? A tam je ten Leon. A i ten Edgar. Hele, hele, tady můžeme využít. No nevím. Bych potřeboval, aby ten jeden Edgar chcípnul minimálně. Tak pojď, dívej. Hoho. Ne, nic. Zda má Mortis? To není dobré. Tak tady jsme hodně skřipnutí, kámo. Oni týmujou. Aha. Furt pět lidí, no. Mám? Nice. Proto Leona bychom chtěli. Tři týmy. Hodím jim tam kaktus? Ne! Jo, zabil jsem ho. A pojď. Já nemůžu. Musíš zabít, to dáš. Pojď. Nice, ty kokos. Hodně nice. Takže, 25? Konečně 25, kámo. Normálně se mám zdechnul. Hruza. No nic, tak 30, no. Jdeme pro 30. Ale ne, on má ten gadget. Nice, udělal prostor. Já jich zabiju. Jdem nahoru. Pěkně? Já ti můžu pomoct jenom takhle, no. Já tam nemůžu jít. Pěkně, bach na tu Ember. Hodím kaktus. Ale dobrý. Pome, to dáme. A jo, ten Angel už není sám, ale jsme rozděleni, strašně, ale. Mají mě taky healnuli. Mám ultinu. Musím se spawnout ten Dynamike? Ne, to je Fang. Oj, já jsem mrtvý. Ne, nejsem. To dáme. Já jsem zabil toho, už musím jenom toho Surge. No nic, ale druzí dobří. Nevadí. Fú, měl hroznej. Kámo, poslední ten, 8 Winstrig je hodně v pohodě. Poslední hra a jsem 26. Ty kokos, takhle rychle. Poslední tři, to můžeme vyhrát tohle teoreticky. A kdybych to vyhráli, tak bychom měli, nebo tak bych měl ten, tak bych měl ten tier up, rank up. To nevím, no. Má hypercharge, kámo. Tak to je hrůza tohle. Hezky, to možná, hej, to vyhrajem, kámo. Čím on je sám a on to nedá. Let's go, hezky. Ty kokos plus 9 a přesně mi to vyšlo, ne, na 26. Aha, ještě plus ten, 26, no. No nic, to si pro 30 prostě na spajka. Tak jo, teďka jste mohli vidět hodně, ale hodně soustředěný push. My teďka půjdeme zase hrát solo a myslím si, že teďka už tu 27 pušneme. Je to extrémně náročné, hlavně se spajkem a hlavně solo, protože spike prostě na solo za mě není stavěný. Jestli si někdo myslíte, že je, tak mi napište dolů do komentářů, proč si to myslíte. Mně to přijde strašně těžké a přijde mi to, že proti těm Edgarům a to prostě já nemám šanci a že prostě musím hrát hlavně safe. Na solo je zase dobré ale to, že tady stačí, abych byl čtvrtý podle mě, aby mi to dalo nějaké dobré body. Takže my teďka budeme hrát safe a uvidíme, kam nás to dostane. V tenhle moment to máme top 3 a to jsem ani nemusel sebrat power up, musíme to hrát fakt v pohodě. Máme tady Edgara a Shelly, ale ti asi do sebe nepůjdou, kámo, ti půjdou do mě. Bohužel asi půjde do mě, ale jsem třetí. To znamená, že bych měl dostat nějaké body. Ano, plus 5. Hoši, mám 26,820 pohárků. Je to extrémně těžké, ale já už chci pušnout tu 27. Nejméně to zvládnu. Dávám tomu 3 hry a jestli mi to nepodaří, tak skončíme na 26. Já doufám, že se mi to podaří a že to zvládneme a že tu 27. minimálně pušneme, protože tady tenhle ten push za spajka je extrémně těžký. Ta Shelly nás tady furt otravuje. To bychom jako měli vyřídit co nejdřív. Kámo, nice. Máme Leona. Má to okolo, na to je nepříjemný. Tak máme tady Leona, máme tady Dynamika, kámo, to máme fakt těžký. Ten Leon umře, ten Dynamike by mohl taky, tím pádem by to mohlo být teďka už úplně v pohodě. Zkusím to a pojď, Dynamike padne, nice, kámo, máme poslední tři lidi a z toho tady máme Edgara a Leona, kámo. Ten Leon bude asi větší oříšek než ten Edgar, my už za chvíli budeme muset jít pryč a já, kámo, nevím, kde ten Leon je vůbec, tady. Musíme se na něho spolčit, kámo, musíme prostě. Protože na mě, top 2, ale top 2 je dobrý, kámo. Za mě nejdůležitější je si sehnat prostě minimálně dva power upy nebo power cuby a pak už to je lehce, jo, ale kámo, ten začátek, jak nemáte power upy, nice, bavíme se Shelly a mohli bychom se zbavit i Edgara, kámo, bohužel. Máme tady Piper, to musíme zkusit, kámo, ojojo, ona tady zničí, to je nepříjemné. Máme top 3, kámo, to není dobrý. Kolik máme za top 3? Máme 4 body. 5 bodů je dobrý. 5 bodů je dobrý. Chybí nám 2 výhry. Kámo, tady přede mnou je týpek a já nemůžu odejít. Já nevím, jak tam udělat. Pojďme, dáme mu 3. Ta Perle, kámo, prostě moc silná a máme tady Leona. Já myslím, že to necháme tady na téhle 26, kámo. Kdybyste chtěli další puše, tak mi napište dolů do komentářů puš za toho Spike, je to extrémně náročné. Já se s váma loučím, mějte se nádherně a vidíme se u zítřejšího videa. Zatím čus.